Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi přivítat vás na letošní poslední přednášce z našeho cyklu z klementinských pokladů. Samozřejmě ne poslední přednášce cyklu, jenom poslední přednášce letošního kalendářního roku. Tato přednáška je zároveň věnována také jednomu výročí, a to je výročí Matematického muzea, které zde měli jezuité v prostorech Klementína. A přednáška je věnována primárně knihovně tohoto muzea. Přednášku prosloví naše kolegyně z oddělení rukopisů a starých tisků, doktorka Jana Backářová, která se u nás zaměřuje primárně na přírodovědná díla v novověku. Já jí předávám slovo. Tak jo, tak děkuju za úvodní slovo kolegovi Vojtíškovi a on už to za mě řekl, že teda máme 300. výročí a to budem si chvíli povídat o tom Matematickém muzeu, protože o něm máme mnohem více informací než o té matematické knihovně. Toto rozhodnutí otevřít Matematické muzeum je připisováno Františku Recovi, jezuitovi, který se stal v roce 1722 rektorem zdejší Klementinské jezuitské koleje. A zároveň toho roku se událo hodně změn. A i když my to nemáme úplně přesně doložený, že to muzeum založil František, teda otevřel veřejnosti František Rec, tak to v podstatě nemůže být jinak. Toho roku 1722 byla postavena astronomická věž, začala stavba barokního knihovního sálu, veřejnosti bylo zpřístupněno Matematické muzeum a byla ustanovena řádová matematicko-astronomická studia. Ten František Rec, víme, že se stal rektorem v lednu toho roku 1722, ale přesná data jeho jmenování ani otevření toho muzea neznáme a Martin Svatoš pátral i ve vatikánských archivech, ale ani tam nezískal žádnou podrobnější informaci. A jediné, co máme, jsou takové dvě krátké zprávy v jezuitských ročenkách. V roce 1722 ta zpráva v překladu Blaženy Rinešové zní. Zběžně se dále dotýkáme nové kolejní stavby. Věž určená k pozorování astronomickým, úplně dokončená, byla vybavena vedlejšími pracemi a sochami k všeobecné umělecké ladnosti. Zřizuje se i Matematické muzeum, o němž se doufá, že bude cizím návštěvníkům koleje předmětem právě tak oceňování jako užitečné zvědavosti. Tak to je všechno, co v roce 1722 o tom muzeu máme. Potom v roce 1723 je zpráva poněkud delší. Nemalým významem nejenom k rozptýlení připomenutých hostů hned po skončeném obědě, nýbrž i k velké vážnosti společnosti, provincie i této koleje přispělo Matematické muzeum, které, ač je téměř ve svých začátcích, přece by vším ukázáno, bylo předmětem nemalé chvály a obdivu. Přece se však neomazila jenom na ony hosty, jak chválihodná zvědavost, tak znamenité velebení společnosti, vždyť kolik zde v Praze bylo přítomno vznešených knížat, poslů, legátů, vyslanců měst kacířských, všechna cizí šlechta, jež se dostavila k slavnostem králova nastolení. Šlo o korunovaci Karla VI. Za krále českého. Všichni ti, ba i nejjasnější rodiče, nejznešenější císařovny s hojným svým dvorem ráčili si prohlédnout muzeum i ostatní kolej se zvláštní zálibou a obdivem. Zkrátka, když se všude rozšířila pověst obzvláště o Matematickém muzeu, tak veliké množství velmi vznešených hostí se k nám sešlo, že k jejich provádění přemnozí naši často nestačili. Tak to jsou dobové zprávy o otevření muzea veřejnosti.
Tady vidíme matematickou astronomickou věž nyní. Vpravo potom je věž na fresce tady v prvním patře, o tom ještě budeme mluvit. A tady je pohled do meridiánové síně. Tamhle ta tři okénka jsou tahle ta tři okénka a tady dopadá paprsek slunce a když tady je natažená struna a v pravé poledne ten paprsek slunce přetne tu strunu. A podle toho se potom celá desetiletí dávalo z věže Klementy na polední znamení, aby si všichni mohli nastavit čas. Nebo věděli, že mají jít k obědu. Tak omluvili jsme o tom, že se začal stavět barokní knihovní sál. Ten je tady v těch oknech. Tohle jsou okna, tyhle ty v přízemí a tahle ta malá okénka jsou z galerie. Protože ta budova se po čase začala malinko vychylovat, jak je to tady navážka kvůli povodním, tak potom dodatečně ještě přistavili takzvaný rizalit. To je ten, tady je vstup do zrcadlové kaple a tady potom to je taková schovaná část barokního sálu. Ten barokní sál byl dokončen v roce 1727. No, pro mnohé bude znít asi ten název muzea, matematické muzeum, zvláštně, jako kdyby se tady schovávaly nějaký starý trojuhelníky a kružítka, to taky, ale pojem matematika tehdy znamenal mnohem širší oblast vědění, než je tomu dneska. Na titulní stráně knihy Roberta Fluda nám to ukazuje tady ten opičák, protože matematika tehdy zahrnovala i třeba hudební vědu, aritmetiku, geodetiku, perspektivu potřebnou pro výtvarné umění, vojenské opevňovací stavby. Tady s tím si teda nejsem jistá, co to znamená. Tohle je gnomonika, nauka o vytváření slunečních hodin, geografie, astrologie a samozřejmě teda potom také matematika a astronomie. Matematika byla součástí filozofie a její vývoj po dlouhá staletí probíhal v rámci aristotelské filozofie. Nicméně ty mantinely byly matematice čím dál tím těsnější, snad nejvíc v astronomii. A nastalo takové období přechodu mezi matematikou v rámci aristotelské filozofie a matematikou založenou na zkušenosti a na experimentech. Nebyl to jenom problém těch filozofů, kteří se bránili těm novým astronomickým poznatkům, tím mám na mysli třeba kopernikovský sluneční systém, ale planetární systém spíš. Ale byl to problém i těch samotných astronomů, třeba Johann Kepler na začátku své dráhy vědecké publikoval takové pojednání, které bylo spíše filozofické a kde mu to tak všecko hezky klapalo. A potom, když objevoval další a další souvislosti a upřesňoval Koperníkův systém, tak najednou je sama jeho teorie filozofická už byla těsná a musel ji nakonec vypustit ze svých úvah. No a často v těch našich knihách ty obrázky, ty mědirytiny vyjadřují leckdy víc, než se odvážil třeba autor v textu napsat. Tak tady na tomhle obrázku, nevím, jestli to vidíte, tady to je takový alegorický obrázek z této knihy, Acta Philosophiae Societatis Regii in Anglia, anglických akt. Vlastně tam se otiskovaly nové vědecké poznatky, takový předchůdce časopisu vědeckého. A tady ta dívka má dvě knihy, na jedné je napsáno matematika, na druhé fyzika, ale pod nohama má kamenný blok, na kterým je napsáno zkušenost.
že tedy to naše zkoumání má být založeno na zkušenosti a ne se podřizovat filozofii. Vzorem pro jezuitská muzea bylo Muzeum Kircherianum v Římě. O něm byly k dispozici dvě knihy, takže i zdejší jezuité moc dobře věděli, jak to mají v Římě. A tohleto muzeum už bylo založeno roku 1650, takže o 70 let dříve, než došlo k otevření zdejšího muzea. Prvním impulzem pro to římské muzeum bylo dědictví šlechtického kabinetu kuriozit a potom se o rozšiřování toho muzea zasloužil především Athanasius Kircher. Ve fondu máme právě dvě knihy, které to popisovaly. Jedna z nich je tahle z roku 1678, která obsahuje hodně ilustrací. Tady jsem vybrala pro podívání jenom takhle dvě. Ale na úvod je tam frontispis, který taková rytina, která ukazuje to muzeum, bylo to obrovské, tady ten jezuita a jeho hosté jsou úplně maličcí proti výšce té budovy a to muzeum bylo narvané exponátů. Tady jsem se to snažila nějaké výřezy malinko zvětšit, tady vycpaná nějaká obluda, strop pomalovaný, zase něčím, co se chce návštěvníkům ukázat a vitríny podél zdí plné exponátů. Druhou knihou, kterou tady měli k dispozici, byl vlastně takový obsáhlý katalog, ten byl z roku 1706. Ta kniha, to tady nevidíte, ale ta kniha je obrovská, má přes 500 stran, kde jsou ty exponáty vypisované, ale je tam více než 400 obrazových příloh a na každé té příloze je ještě vždy několik exponátů, takže to byl vyčerpávající přehled toho, co v Římě mají. Tak a teď už budeme tady u nás v Klementínu. Ty sbírky byly vytvářeny desítky let, nebylo to tak, že by roku 1722 se najednou tady vytvořilo muzeum. Jednak to byly takové ty kuriozity, potom to byly přírodniny a etnografické předměty z misijních cest. Nemáte pocit, že je to rozmazaný? Můžu na to šáhnout, nebo to už lepší nebude? Nebude? Mně se i ty písmenka zdají takhle zblízka rozmazaný. Tak možná je chyba na mojí straně. Takže předměty, které jezuičtí misionáři přiváželi anebo posílali z misí, potom další skupinu bychom mohli nazvat díla klementinských jezuitů, to byly různé globy, hodiny a automatické hračky. Potom astronomické přístroje používané k pozorování, potom fyzikální pomůcky k výuce, přírodniny domácího původu, no a částí matematického muzea byla i knihovna. Tyto obrázky jsou pozdější. Otto Seidl v té knize Dějiny jezuitského muzea, tady potom kniha je, tak tam píše, že jsou ze sklonku 19. století, jsou asi nejstarší fotografie, jaké nějakých exponátů máme. Tak, ty kuriozity a přírodniny a etnografické předměty, o těch jsme se domnívali, že jsou ztracené a nejsou k dohledání, ale v Národním muzeu kolega Lubomír Sršeň v roce 1996 si všiml toho, že některé exponáty, které tam mají, jsou podobné seznamu, který se mu dostal do ruky a který popisoval právě exponáty matematického muzea. A když si se svými kolegy dal práci a porovnával seznam s tím, co tam mají, tak nakonec našel více než 40 předmětů, které odpovídají tomu popisu.
seznamu Klementinského muzea. Ta fotografie je jenom přetištěná z časopisu, ten článek je tady potom tady celý, kdybyste se chtěli podívat, protože v té době, v tom roce 96, ještě v Národním muzeu fotili na diapozitivy a jak mi pan doktor Sršeň psal, tak ten diapozitiv se budou pokoušet najít, ale zatím neuspěli. A některé ty předměty tady máme zvětšené. Úplně vlevo je dóza vyřezaná z dýně a vyložená cínovým plechem. Tento exponát patří do té kategorie kuriozit, to je lžíce a zavírací nůž, ale tenhle ten řetěz, na kterém jsou spojené, je vyřezaný z jediného kusu dřeva. Tady je miniatura krucifixu vytvořená ve skleněné láhvi. Toto je hřeben ze zimostrázového dřeva. A tady potom je pravděpodobně z misií dovezený korunýř želvy, ke kterému zdejší jezuita Johann Klein ze spoda přidělal hodinový strojek, natahovalo se to na klíček a ta želva uměla chodit v kruhu. Tak tady je ta želva, tady je ten hřeben, tady je lžíce a nůž, tady někde byl ten krucifix, teď ho nevidím. Tím jsme se dostali k dílům klementinských jezuitů. Tady se omlouvám za ty nekvalitní fotky, ale v šeru našeho barokního sálu jsem z toho nic lepšího neudělala. Kašpar Flieger byl autorem těchto dvou glóbů. Ty dva obrázky vlevo zobrazují z různých stran zeměpisný glóbus, ale ne, nebeský glóbus. Takže on je dutý, tady vidíte, že skrz glóbus je vidět světlo z okna a jsou tam na povrchu plechová souhvězdí, tvary souhvězdí z plechu. A ten glóbus byl zajímavý tím, že měl taky zabudován strojek, takže dokázal simulovat otáčení oblohy. Do dvojice k němu patří pozemský glóbus, který Kašpar Flieger nedokončil, protože už byl na sklonku svého života. Ten vypadá, jako kdyby byl z mramoru, ale je to vlastně leštěná sádra, na kterou je potom jsou nakresleny ty světadíly. V té době bylo časté, že se glóby dělaly ve dvojici, jako nebeský a pozemský, a pokud je zachována dvojice, tak má rozhodně větší cenu než dvojnásobek jednoho samostatného glóbu. No a dalším tvůrcem exponátů byl Johann Klein, to je ten, co měl na svědomí tu želvu. On těch pohybujících se hraček, nebo tehdy říkali automatů, tak on těch automatů vyrobil víc. Ale stěžejním dílem jeho byly hodiny. Tady vidíme Trautmannsdorfské hodiny. Ty mají, ono to tu není vidět, ale tady mají čtyři andělíčky v rozích a ty andělíčci nesou globus, dalekohled a takové různé astronomické pomůcky. Dílo Johanna Kleina nám zachoval Antonín Strnad v této knize, ve které jsou popisy a vyobrazení Kleinových hodin a také v té knize je portrét Johanna Kleina, který vidíme úplně vpravo. Johann Klein vyrobil takzvané astronomické hodiny, které ukazovaly jednak čas z jedné strany. Tady na tom obrázku vidíte jenom, že ty hodiny ještě existují, jinak tam asi nic moc víc vidět není. Tadle je rytina, která je v té Strnadově knize. A z druhé strany, ty hodiny nebyly na zeď, ale pěkně do prostoru, z druhé strany potom byl planetární systém a ručičky ukazovaly v dané chvíli, kde jsou planety. A tyto hodiny ukazovaly astronomický systém Tychonský, takže ve středu vesmíru je tam ještě nehybná Země a Slunce obíhá kolem Země.
Krátce na to Johann Klein udělal i hodiny koperníkovské, což by nás mohlo překvapit, protože Koperníkova teorie tehdy vůbec nebyla mezi povolenými teoriemi, ale zdejší jezuité šli s dobou. A když šlo o to, v jedné disertaci bylo, jako který systém je lepší, jestli Koperníkův nebo Tychonský, tak správná odpověď zněla, Koperníkův systém je lepší na vypočítávání. Takže odpověď byla šalamounská. Takže koperníkovské hodiny, a ty už mají tady uprostřed slunce a země, obíhá kolem slunce a kolem země obíhá měsíc. Tak to jsou díla Johanna Kleina. Dostáváme se k další skupině exponátů, a to byly astronomické přístroje a hodiny. V tom roce 1722 ještě astronomická věž nesloužila k pozorování, protože nebyla vybavena přístroji. Za to vděčíme až Josefu Steplingovi kolem roku 1750, ale byla používána jako vyhlídková věž a tak trošku výstavní prostor. A mezi exponáty z oboru astronomie jsme měli v Klementínu dva sextanty, o kterých víme, že s nimi měřil Tycho Brahe a Johann Kepler. Ten první z nich je sextant, který je dnes v předsálí barokního sálu a vytvořil ho Erasmus Habermehl, což byl rudolfinský císařský mechanik. A ten druhý je o malinko menší, méně zdobený, a ten vytvořil Jost Birgi. Tady zase je dobová nejstarší fotografie toho sextantu. Fyzikální pomůcky k výuce byly také v muzeu a tady asi je na místě poznamenat, že to muzeum nebylo jenom k podívání, ale že jezuité ty návštěvy provázeli a ty přístroje jim ukazovali, předváděli s nimi různé experimenty. A pak se také ale stávalo, že jelikož zájem návštěvníků byl obrovský, takže kolidovaly návštěvy muzea s výukou studentů a tudíž potom některé fyzikální pomůcky k pokusům byly přesunuty z muzea do fyzikálního kabinetu. To, co máme dochováno alespoň na obrázku, tak je vývěva, kterou nám popsal Jan Flaschner. Tady v téhleté knize, a ten obrázek můžete vidět tamhle v rohu. Je to rozkládací příloha v té knize a na druhé příloze potom byly pomůcky, které doplňovaly tu vývěvu při těch experimentech. Akorát v prostředku ten obrázek, ten nebyl k experimentům, mám na mysli tohle. Ne, myška zlobí. Tohle, to byl jenom takový nápad, jak by mohla fungovat vzducholoď, kdyby k ní byly umístěny čtyři koule, ze kterých by byl vyčerpán vzduch. Takže to byl takový okamžitý nápad předchůdce vzducholodi. Přírodně domácího původu měli v muzeu hodně. Měli tu sbírku asi 40 vycpaných ptáků, potom herbárium, potom sbírku nerostů, hornin a drahokamů, ta byla velmi početná, a sbírku českých dřev. Myslím, že z toho se nám nedochovalo vůbec nic, ale ty exponáty tohoto druhu podléhají většinou zkáze dost rychle. Nicméně tu sbírku nerostů nám zachoval Johann Kissling ve své knize. Tu máte potom k podívání tady. Tady je titulní list a tady je potom ta obrazová příloha. Když máme dva exempláře, tak si můžeme dovolit vystavit jak titulní list, tak přílohu.
A na tom obrázku je skříň, v které ta sbírka nerostů byla uspořádána. Tady dole to už k té skříně nepatří, to je jenom plánek, jak tam ty exponáty byly v horní části. V té dolní části to tady byla dvířka a za nimi byly pak vyskládané ty nerosty. Polodrahokamy a drahokamy zdobily tady ten křížek uprostřed a nejzácnější kousky byly tady po stranách. Ta kniha je zajímavá tím, že matematické muzeum je obsaženo přímo v názvu té knihy. Ten název je ale velmi dlouhý a potom v dolní části té stránky se dočteme, že to jsou exponáty vystavené v matematickém muzeu. Tak tady vidíte, jak je ten titulní list dlouhý, ten je na dvě stránky a na třetí stránce je potom dedikace Filipu Josefu Kinskému. A tady jsou ta spodní dvířka, na kterých byl vyobrazen takový seriál z oboru hornictví. Tak zdrojem informací o matematickém muzeu jsou dochované seznamy exponátů. První seznam se psal roku 1781 Antonín Strnad, který se stal správcem muzea. A ten potom zveřejnil v roce 1951 Otto Seidl. To je ta kniha, kde jsou ty nejstarší fotografie. Já myslím, že tam asi nic nepřečtete, ale já vám aspoň přečtu tady pár exponátů. Tak tamhle nahoře třeba exponát C37, hodiny dřevěné ve tvaru hvězdy, C39, skleněné hodiny, C51, přístroj zhotovený Erasimem Habermelem v Praze pro Tychona, C60, kružidlo k označování hodin, tak přece jenom měli kružítko. D1, geografické hodiny, ty jsme neviděli. D2, hodiny podle soustavy Koperníkovy, ty jsme viděli a máme je tady v barokním sále. D3, hodiny Tychona Brahe, ty také máme. Potom třeba na následující straně. Píšťalka Kleinova, čembalo, nad nímž je přístroj pohybující očima podle kivu hodin. Ve třetí místnosti muzea, matematické muzeum mělo 5 obrovských sálů, tak ve třetí místnosti exponát číslo 6, čínská věječka ze slonoviny, nádobka s čajem z Paraguaje, jiná nádobka s čajem indickým, kakaové boby, zub krokodýla, jazyk a drápy amerického medvěda. Tak to jenom pro ilustraci, co všechno v matematickém muzeu bylo. Další dva seznamy z roku 1834, který je pravděpodobně připisován Aloisu Martinu Davidovi, který byl ředitelem hvězdárny Klementinské, a potom seznam od Karla Kraila, který byl potom jeho nástupcem v roli ředitele hvězdárny, tak ty už nejsou úplné, protože matematické muzeum už bylo v té době rozděleno mezi několik institucí a na té hvězdárně už zůstaly jenom astronomické a některé fyzikální přístroje. Takže ty seznamy jsou sice podrobné, ale nejsou už kompletní toho, co původně v matematickém muzeu bylo. Tak. Teď bych se ráda zmínila o osobnostech matematického muzea. Na těch exponátech se značnou měrou podíleli misionáři a těch bylo velmi mnoho. O jedné skupině, která byla v Mexiku, byla zdejší podzimní přednáška. Já bych tady jmenovala Valentina Stansla, který byl v Brazílii.
François Noël byl Francouz, který působil dlouho v Indii a v Číně, ale zajímavé bylo, že po návratu zakotvil tady v Praze a tady i publikoval. Mimo jiné zveřejnil mapu jižní oblohy, což pro zdejší astronomy byla věc neznámá, protože to jsou souhvězdí, která tady prostě neuvidíme. Dalším z té dlouhé řady misionářů byl Jiří Josef Kamel, to byl moravský misionář, který působil na Filipínách. A on posílal do Evropy, zejména tedy do Londýna, zprávy o filipínské flóře a fauně, takže potom jako podsta po něm byl pojmenován rod Kamelí. Ale on tam působil i jako lékař, měl otevřenou lékárnu, která byla velmi vstřícná vůči chudému obyvatelstvu a občas vyléčil i nějaké bohaté a ty ho zase potom podporovali finančně. A co se týče finančního zajištění matematického muzea, tak na něm se nepřímo podílel Jakub Kresa. Jakub Kresa přednášel nejdřív matematiku v Olomouci a potom v Praze. A dlouhá léta, minimálně 15 let a po nějaké přestávce, kdy byl v Čechách, ještě potom dalších několik let, přednášel v Madridu na univerzitě, učil i členy královské rodiny a v některých dobách přednášel i na námořní škole v Cádizu. A z úroků jeho kapitálu, který zdědili jezuité, pravděpodobně za to, čím byl v tom Španělsku odměněn, tak z úroků bylo vydržováno právě matematické muzeum a matematická knihovna. Takže nebyli zcela bez prostředků. František Rec, to byl ten, kdo muzeum založil. A to byl velice schopný rodák z Prahy. On již ve své mládí působil i v Římě, tam v centru jaksi jezuitského velení. Potom od roku 1722 byl rektorem zdejší koleje, ale v roce 1730 byl znovu odvolán do Říma a stal se generálním představeným jezuitů. A v této funkci se trval až do smrti celých 20 let a byla to doba klidného rozkvětu řádu. Byl to jediný Čech, který se stal generálním představeným jezuitů v historii. To jeho působení tady od roku 1722 do roku 1730 bylo také dobou velkého rozkvětu zdejší klementinské koleje. Tak a potom tady máme řadu těch správců. Prvním správcem a pravděpodobně i tím, kdo ty exponáty uspořádal pro veřejnost, protože předtím tady už vlastně ty exponáty byly, dlouhá léta se shromažďovaly, už i v předešlém století, ale pak šlo o to je připravit pro veřejnost. Tak byl právě Kašpar Flieger, to byl ten, kdo udělal ty dva globy. Po jeho smrti po něm nastoupil Johann Klein. Někteří ti jezuité mluvili celý život jenom německy a ani česky neuměli. Nevím, jestli se to týká Johanna Kleina, ale třeba se to týká Josefa Steplinga. Johann Klein to byl ten, kdo vyráběl ty automaty a ty krásné hodiny. Po něm v té řadě správců byl Jan Wendlingen, Mikuláš Krebs, potom Steplingův žák František Zeno a krátce poté v roce 1773 došlo ke zrušení jezuitského řádu a to muzeum dostal na starost Josef Stepling, který už měl ale dlouhá léta předtím na starosti hvězdárnu a právě tu matematickou knihovnu. V roce 1777 se opět do vedení muzea vrátil František Zeno a po jeho smrti posledním správcem muzea v té kompletní podobě ještě byl Antonín Strnad. Tak tady se krátce zastavím
u jednoho misionáře, protože vůči němu máme takový dluh, on měl loni 400. výročí narození, tak aspoň teď ho připomenem. Valentin Stancil publikoval nejdřív v Praze roku 1654 takovou geodetickou příručku. Tadle je obrázek, na kterým je znázorněno spousta měření a metodik měření. A potom odjel do Brazílie, kde setrval celý zbytek svého života a je úžasné, že v takovém prostředí cizím se dožil vysokého věku. A on byl, jeho koníčkem byla astronomie a z té Brazílie posílal do Evropy svá pozorování a tato kniha Legatus Uranicus, ta se týká pozorování komety. Přeložit bychom to mohli jako hvězdný posel ze světa nového do světa starého, míněno z Ameriky do Evropy. A to je pozorování americké komety. Pro astronomy měla takováto pozorování z míst vzdálených na země kouli velký význam, protože oni měli napozorováno kde co, ale chyběly jim takové základní údaje, jako je vzdálenost mezi zemí a měsícem, vzdálenost mezi zemí a sluncem. A když nastal nějaký jedinečný jev, jako průlet komety nebo přechod planety, třeba Marsu nebo Saturnu přes sluneční kotouč, tak pokud měli pozorování z opačných konců země koule, tak oni z toho mohli vydedukovat právě ty vzdálenosti mezi planetami ve sluneční soustavě. Ale tak to byla taková odbočka jenom. Jo, a ta kniha Hvězdný posel byla dedikována známému bibliofilovi Ignáci Karlu ze Štemberka. Tu dedikaci vidíme tady vpravo. Jakub Kresa, o něm jsem už mluvila, to byl ten, z jehož úroků bylo muzeum podporováno. František Zeno byl z Teplingů žák a publikoval jedinou učebnici příručku algebry, geometrie a trigonometrie a jeho obrázek prostě nemáme. Josef Stepling, tak to je takové téma spíš na celou přednášku, tak já to vemu jenom krátce. Josef Stepling byl, řekla bych, hlavně nadšený matematik, nadšený astronom a vychoval velkou řadu matematiků a astronomů. Myslím si, že právě proto, jak byl zapálen pro tyhle vědy a pro experimenty, které tady v Klementýnu prováděl. Žáci ho měli strašně rádi, ale někteří starší členové řádu se trošku podivovali nad tím, co se tady v Klementýnu děje. Takové experimenty s dlouhým řetězem, který nabíjeli elektřinou a tak. To se těm filozoficky zaměřeným starším členům řádu moc nelíbilo a Josef Stepling si to od nich občas musel protrpět celkem. Stepling je znám v souvislosti s meteorologickými měřeními v Klementýnu. To je ta ukázka tady vlevo, kde jsou pro jednotlivé dny hodnoty tlaku. Ale musíme říct, že to někdy je trošku neprávem, protože on sice publikoval měření, která se týkala jednoho roku, ale buď dál neměřil, anebo se nám ty výsledky nedochovaly. A ta nepřerušená řada klementinských měření, která je světově známa, začala až později s jeho žákem Antonínem Strnadem. Tady ten druhý obrázek je článek, který publikoval a který vyšel v samostatné knížečce. Stepling byl velice skromný člověk a spořivý. A vlastně i tady v Klementýnu ti samotní jezuité byli takový skromní. Něco jiného je ta výzdoba, na té se si dali záležet, ale ta měla být jaksi k oslavě boží, ale ne ke slávě jejich.
A tato knížečka jediná má nějakou grafickou výzdobu, jinak ty jeho články a knížečky jsou velmi jednoduché. A to bylo proto, že tehdy čekali návštěvu císaře v Klementýnu, tak to byla na další stránce je potom dedikace císaři. Vzhledem k tomu, jak Stepling prosazoval experimentální fyziku a astronomii, tak si zasloužil úctu Marie Terezie. Ona ho také jmenovala direktorem matematických studií. To znamená, že měl na starosti a rozhodující slovo ve studiu matematiky na vysokých a středních školách. A po jeho smrti Marie Terezie mu nechala vybudovat pomníček, který známe, chodíme kolem něj. Dnes je umístěn naproti vchodu na věž, tam, co stojí turisté. A je tam takové věnování od Marie Terezie, nicméně musíte se podívat, až půjdete kolem, jestli to vyluštíte. Tady z toho obrázku asi ne. Ten pomníček stál původně v barokním sále. Tak a teď bychom se mohli zmínit o umístění matematického muzea. To bylo tady v prvním patře a vlastně bylo blízko těch schodů s proskleným výtahem, kterými jste šli. Těch pět místností mělo štukovou výzdobu a malovaný strop a dvě místnosti z toho jsou velmi, velmi výpravně zdobené. Je to starý matematický sál, kde je dnes studovna hudebního oddělení. A tam je na stropě freska, kterou podle Petry Oulíkové pravděpodobně vytvořil Felix Anton Scheffler. Nevíme přesně, kdy ta freska vznikla, ale na lemu sukně téhleté dívky jsou dva letopočty, 1709 a 1747. A někteří se domnívají, že rok 1709 by mohl být tím rokem, kdy ta spojnice mezi zdejší kvadraturou kolem Révového náměstí a kostelem byla budována. To je takový ten můstek, pod kterým je také vchod do Klementýna. A ten rok 1747 by mohl být rok dokončení té fresky. Tématem fresky je poznávání světa. Tady tenhle ten andílek rozvinuje takovou stuhu, na které je napsáno latinsky Tradidi Deus Mundum Disputationi, což bychom mohli přeložit Bůh předal svět k diskuzi, nebo možná by bylo vhodnější slovo disputace. Vlevo ta skupina těch dívek zobrazuje právě různé obory matematiky. Je tam podle toho, co drží ty dívky v ruce, optika, geografie, mechanika, aritmetika, astronomie. Tady uprostřed jsou dvě postavičky se slunečními hodinami, to je gnomonika a geometrie. A potom vpravo jsou velikáni astronomie. Tady do písku kreslí Archimedes, za ním je Apollon z Pergy a Hipparchos. Hipparchos byl ten, kdo správně odhadl poloměr země. Nevíme, jestli to byla náhoda, ale byl tomu správnému výsledku nejblíž. A ještě po dalších mnoho století ty odhady byly podstatně horší. Pak tady jsou dvě korunované hlavy. To je Alfons Kastilský, známý alfonsinskými tabulkami, které byly používány v astrologii, ale i v orientaci a k výpočtu pohybu planet, který sloužil k orientaci třeba námořníků na moři. Další korunovanou hlavou je Ptolemaios
a tady spolu diskutují jezuita Johannes Baptista Riccioli a Tycho Brahe. Celá ta skupina je fiktivní setkání, protože ti astronomové žili v různých dobách a nikdy se setkat nemohli. Kolem této ústřední fresky je 6 medailonů, přičemž 4 z nich, které jsou v rozích, představují 4 teorie uspořádání vesmíru. A máme tam Ptolemajovskou teorii, Tychonskou, Riccioliho a potom Koperníkovskou. Oni jsou všechny 4 stejně velké, ale abyste aspoň něco viděli, tak jsem tady zvětšila tu Koperníkovskou a ta jako jediná má v centru vesmíru Slunce a nikoli v nehybnou Zemi jako ty ostatní. Nový matematický sál je také zde v prvním patře a je v našem oddělení rukopisů a starých tisků. Má fresku s podobným motivem. Vymaloval ji kolem roku 1760 jezuitský malíř Josef Kramolín. Tady ty krásné dívky už nahradili rokokoví andělíčci. Ten vesmír tady, který je zobrazený, je ve velmi pokrokové podobě, protože ty hvězdy, které tam jsou nakreslené, tak mají ještě svoje planety, což byl názor, s kterým měl potíže Giordano Bruno i Descartes, ale ukázal se později jako správný. Tady ty andělíčci představují zase ty různé obory, ale tentokrát je tam zahrnuto i umění, takže tam je zobrazeno sochařství, architektura, hudba. Vpravo pak jsou andělíčci, kteří zobrazují spíše ty matematické disciplíny, takže tam máme mechaniku, optiku, astronomii, geografii, to je tady ta zeměkoule a tady máme andělíčka s vývěvou. To, co je na této fresce zajímavé, je zobrazení astronomické věže. To je to, co jsme viděli na začátku, když byl ten obrázek současné podoby astronomické věže. V obou těch sálech ještě jsou, jo, i v tom novém matematickém sále jsou vyobrazeny ty 4 systémy vesmíru a v obou těch sálech je zobrazeno schematické znázornění zatmění měsíce a zatmění slunce, kterému oni tam říkají zatmění země, protože vlastně to, kam dopadá stín, je země a ne slunce. Slunce svítí a nám se akorát do cesty postaví měsíc, takže potom kus slunce nevidíme. Osudy exponátů matematického muzea nebyly příliš šťastné, protože mnoho exponátů se ztratilo, rozpadlo. Nicméně jsme rádi alespoň za to, co se zachovalo. Některé exponáty přešly do zdejší Klementinské hvězdárny, potom část zůstala zde v Klementinské CK univerzitní knihovně, jak byla knihovna přejmenována po zrušení jezuitského řádu. Část exponátů získala Královská česká společnost nauk a Stavovská inženýrská škola, která od toho roku 1773 nějaký čas pobývala zde v Klementínu. Ta zdědila třeba tu skříň s těmi geologickými exponáty, s těmi nerosty. Ta skříň, to nebyl žádný drobeček, ta měla 330 cm na dílku, 250 na výšku a 60 na hloubku. A když se potom Stavovská inženýrská škola stěhovala do Karolína, tak tu skříň vzali s sebou a ještě nějaký čas byla vystavena v Karolínu. A potom usoudili, že je moc velká, není reprezentativní a nakonec ji rozebrali a ani po skříni, ani po té sbírce už teda žádné další stopy nemáme. Dnes jsou ty exponáty tady zde v knihovně, to jsou ty globy a hodiny.
V Národním technickém muzeu jsou ty astronomické exponáty, které přešly nejdřív na zdejší hvězdárnu, ale v roce 1951 potom přešly do Technického muzea, kde se jich velmi považují. Antonín Švejda sepsal vlastně, co tady z Klementína oni tam mají a je to vlastně takovým zlatým základem jejich expozice astronomické. V Národním muzeu jsou ty exponáty, které byly popisované v tom článku doktora Sršně. Některé ty etnografické exponáty, které se nerozpadly, jsou v Náprstkově muzeu a něco málo je v Astronomickém ústavu akademie. No a o tom muzeu je spousta literatury. Něco z toho je tady potom vyloženo na stolku. Ale těch pramenů historických je vlastně velmi málo. A nejdál se asi dostala Marie Pavlíková, když v roce 1996, krátce po její smrti, vyšel článek Vznik a vývoj univerzitní knihovny, protože Marie Pavlíková byla dlouhá léta zaměstnána v archivu a z těch archivních dokumentů tedy sepsala, co našla o jak o knihovně v Karolínu, tak tady o knihovně v Klementínu a věnuje se tam i matematickému muzeu. No, jakože k muzeu máme těch pramenů mnoho, tak ke Klementinské matematické knihovně nemáme vlastně skoro nic. Víme, že Klementinská matematická knihovna byla součástí toho muzea. Muzeum patřilo pod správu Filozofické fakulty, která sídlila zde v Klementinu a byla ve správě jezuitů. A Filozofická fakulta teda byla potom součástí Karlo Ferdinandovy univerzity. Ale nebylo to tak, že by matematická knihovna nějakým způsobem patřila k té velké jezuitské knihovně. Měla takový trošku komplikovanější postup té zprávy. Ten katalog té matematické knihovny se nenašel a bylo by krásné, kdyby se někde objevil, ale zatím teda nemáme vůbec nic. Víme, že ta knihovna byla rozsáhlá a Stanislav Vidra v roce 1778, takže jenom 5 let po zrušení jezuitského řádu, napsal takovou stať o historii matematického muzea a zmiňuje tam, že ta knihovna byla rozsáhlá a že Stepling ji obohatil o 600 svazků. Ale my s tou publikací Stanislava Vidry máme trošku problém, protože on se snažil kdeco v těch svých textech oslavovat. Takže třeba v životopisu Josefa Steplinga narážíme na fakta, která jsou v rozporu s archivními dokumenty, protože pro něj zřejmě bylo primární vyjádřit nějaký obdiv a úctu ke Steplingovi. A zrovna tak tady, teda co se týče té matematické knihovny, tak tam taky tvrdí, že Stepling obohatil knihovnu a ta byla tak krásná a rozsáhlá, že se jí začalo říkat díky Steplingovi matematická knihovna. To, jak uvidíme, není pravda. Matematická knihovna je v knihách připsáno už dávno předtím, než se Stepling narodil. Takže nemaje katalog. Jediné, co máme, jsou ty přípisky, které do knih byly vpisovány, pokud vpisovány byly. Další problém, který máme, je ten, že když se o knihovnu začal starat Josef Stepling kolem roku 1753, se stal správcem knihovny, tak nám ty přípisky mizí, protože Stepling zřejmě nesnášel něco do knih vpisovat. Takže z doby, kdy ta knihovna zažívala největší rozkvět, tak už to nemáme čím doložit. Ty přípisky jsou dvojího druhu, jednak je tam připsáno
matematická knihovna, bibliotéce matematice, a nebo je tam psáno matematické muzeum. Z toho člověka napadne, jestli to teda nebyly dvě knihovny, ale ne, protože máme několik knih, kde jsou oba ty názvy zkombinovány, jako třeba tady zapsáno do katalogu knihovny matematického muzea roku 1724. Tady jsou přípisky matematické knihovny. Tady nahoře je přípisek koleje a zde jinou rukou je připsáno matematické knihovny. Zrovna tak tady. Evidentně v jiné době a jinou rukou. Zrovna tak tady na těchto obrázcích tady je přípisek koleje jezuitské a tady úplně vpravo zase drobnějším písmem matematická knihovna. Ne matematická knihovna, matematické muzeum. Tady taky. Tady je přípisek koleje a tady je přípisek matematického muzea. Jo, tady dole je to zvětšené ještě. Z toho nejsme schopni vydedukovat, kdy ta matematická knihovna vlastně byla založena. Ale máme tady některé přípisky, které v sobě obsahují už to datum. Tady ten přípisek knihovna, matematická knihovna Klementinské koleje roku 1670 a ta poslední číslice je přepisovaná, takže bych na ní nestavěla, ale tady je jasný přípisek zase matematická knihovna z roku 1676. To znamená, že ač bylo matematické muzeum otevřeno v roku 1722, tak už skoro o 50 let dříve tady byla matematická knihovna, kde jezuité shromažďovali knížky z tohoto oboru. Tak teď jsem to zapomněla. To nevadí. Tady máme další přípisky, které jsou z doby už po otevření matematického muzea z roku 1728, ještě v tom tvaru muzeum matematické. Ty ostatní mají matematická knihovna, tohle je z roku 1752 a pak už nám ty přípisky končí. Jak jsem říkala, Stepling nechtěl do knih zapisovat, evidentně. Ty nedatované dodatečné přípisky jsou asi ve stejném poměru, obojích máme přes 50, jak matematické muzeum asi přes 50 kousků, tak matematická knihovna. A tady v těch, které obsahují v sobě už nějaké datum, tak tam převládá už ten zápis matematická knihovna nad tou formulací matematické muzeum. Tu máme tady jenom na ukázce jednu. Co mi dělá trošku problém, je to, že v některých publikacích o muzeu je taková větička, že matematická knihovna byla založena mnohem dříve, už roku 1638. A ten výrok, to tvrzení je dokládáno signaturou 14E3, což je tahle ta kniha, tahle je ten titulní list a tady je ten přípisek. A autor toho tvrzení se domnívá, že to byla jako jedna věta a že to skutečně tom muzeí matematicí tam bylo dopsáno toho roku 1638. Mně to dělá teda problém se s tím stotožnit, já bych spíš sázela na ten rok 1676, protože jsem našla další knihy, které mají přípisek z toho roku 1638, jezuitská kolej, roku 1638 a stejná ruka jako tady v té, na které je postaveno to tvrzení, tak stejná ruka tam zase píše muzeí matematicí a podle mě tady na těchto dalších knihách je evidentní, že to byla jiná ruka, že ten přípisek je dodatečný. A co víc, máme i knihu
z roku, kniha je velmi stará, 1586, ne, 1576, ale přípisek koleje je tam z roku 1581 a zas je tady ta stejná ruka. Tak těžko by dotyčný mohl zapisovat zároveň v roce 1581. Já bych se s tím nestotožňovala. Tak ty knihy teda jsem vyhledávala pomocí těch přípisků a pak jsem si všimla, že na některých, ne zdaleka, ne na všech, jsou na hřbetech takové červené proužky. Tohle jsou vybrané ty, na kterých jsou ty proužky asi nejvíce vidět. Napadlo mě, jestli to nebyl poznávací znak té matematické knihovny, takže jsem pak procházela regály a hledala jsem knížky s červenými proužky a opravdu tím jsem našla další svazky z matematické knihovny. A pak jsem našla i několik knih, které měly proužky a přípisek tam nebyl, ale tematicky jasně zapadaly a mohly být z té doby Steplingovy, kdy už se to tam nevpisovalo. Krom toho, potom, když už jsem pokračovala v téhle detektivní práci dál, tak mě zaujalo to, že tam je často a stejnou rukou nahoře vypsán většími kapitálkami autor a pod tím název té knihy, což ovšem se vyskytuje na spoustě knih, nicméně ten rukopis tady máme stejný. A co bych ráda si v nejbližší době prošla ty knihy a zjistila, z jaké doby to může být, jakou mám nejmladší knihu s tímhletím rukopisem na hřbetě. Uvidíme, jestli z toho něco vyjde. Na několika knihách, které tady ale nemám, protože ty neměly ty krásné červené proužky, pak bylo zhruba pod polovinou výšky hřbetu písmeno A a na několika B a na pár bylo alfa a malé tiskací A. Z toho jsem žádný závěr neudělala, protože těch knih nebylo mnoho. Nicméně, když jsem se pak zaměřila na ty červené proužky a procházela jsem znova ty knihy, které mají přípisek, tak na spoustě z nich jsem objevila fragmenty té červené barvy, že třeba z těch proužků zůstal jenom někde jeden, nebo na hraně té knížky byly jasné červené zbytky. Takže si myslím, že ty červené proužky jsou tedy jasným ukazatelem, protože nikde tam nebyl přípisek jiné knihovny. No a pak jsem se vypravila z jiného důvodu do Strahovské knihovny a tam jsem se zmínila jejich paní expedience, že pátrám tady v Klementýnu po těchto knihách a jí to zaujalo a říkala, tak mi pošlete obrázek, já se u nás podívám, já jsem jí teda vytipovala signaturu, kde by to mohli mít a když jsem tam přišla o týden později, tak ona mě hrdě vedla do sálu a ukazovala mi knihy matematické knihovny, které tam mají. A co bylo obrovské překvapení, bylo, že oni tam na těch hřbetech mají ta písmena A, B, jiná jsem tam teda neviděla, ale tady dole mají krásný velký číslice širokým tlustým písmem. Takže z toho plyne, že matematická knihovna měla i na hřbetech signatury, které tady v Klementýnu ty následující generace knihovníků vyškrabali, setřeli, proto aby se nepletli s těmi signaturami novodobými. To je ostatně problém, na který narážíme často, protože ty knihy, jak přecházeli mezi jednotlivými vlastníky, tak v sobě mají zaznamenány starší signatury a ten následující vlastník, často právě zdejší univerzitní, později Národní knihovna, se snaží ty staré signatury zneviditelnit, takže novodobě třeba štítky se často přelepovaly přes ty starší signatury, aby to nepletlo, aby nedošlo k mýlce. No a nám
Teďkon je to líto, protože bychom se tak rádi podívali při rekonstrukci těch starých knihoven na ty původní signatury. Tak kolik máme? No, my víme o osudu té matematické knihovny, víme tedy zřejmě s jistotou, protože to je od Marie Pavlíkové z toho archivu, že když se blížil zánik, dočasné zrušení jezuitského řádu, takže Stepling si tu matematickou knihovnu přesunul do svého bytu. On bydlel tady v Klementínu, byl ředitelem hvězdárny a správcem té knihovny. A věděl, že přichází zlá doba, protože vlastně viděl, jak v jiných zemích jsou postupně jezuitské koleje rušeny. Takže knihovnu si odstěhoval do toho svého bytu. Potom on tady zůstal jako správce toho muzea a v roce 1777 učinil rozhodnutí, aby po jeho smrti ta matematická knihovna se vrátila do univerzitní knihovny. Ona ta doba po tom roku 1773 byla pro ty zdejší knihy velmi nejistá a podle Marie Pavlíkové právě v těch jezuitských kolejích, které po Čechách byly, tak dostali příkaz udělat inventuru a byli tam nějakí ty státní správci, kteří na to dohlíželi, ale ty knihy tam zůstávaly a nevědělo se, co s těmi budovami bude. Jeden čas se předpokládalo, že tam vzniknou licea a tudíž, že by ty knihovny tam mohly zůstat. Ale potom, v roce 1775, došlo na rozhodnutí, že ty objekty povětšinou se změnily na kasárna. A od roku 1776 sem do Klementína začaly být přiváženy celé ty knihovny těch jezuitských kolejí. A tady se stal správcem Rafael Ungar a ten ty knihy třídil. Knihy, které tu už byly, tak vyřazoval, těch duplicit se zbavoval, nabízal je jiným knihovnám a v nejhorším případě teda skončily jako makulatura, ale asi se je snažil udat. No a tak potom už zřejmě Stepling, jo a ještě takhle, a ještě bylo nejistý, co se zdejší jezuitskou knihovnou stane a V celku byl konsenzus na tom, že se spojí zdejší jezuitská knihovna s knihovnou v Karolínu, ale dlouho zůstávalo otevřené, kde ta spojená knihovna bude, zda v Karolínu nebo tady. Mnozí si přáli, aby to bylo tady, protože tady ten barokní sál byl mnohem výstavnější a taky kapacitnější než knihovna v Karolínu. A čekalo se ale na rozhodnutí panovnice, a to padlo, myslím, že až v roce 1777, když hrabě Kinský učinil nabídku, že pokud tady vznikne veřejná univerzitní knihovna spojením karolínské a zdejší jezuitské, takže on dá k dispozici, ne že by věnoval, ty knihy zůstaly jeho majetkem, ale dá k dispozici veřejnosti jejich rodovou knihovnu a nakonec k ní přidal i svou soukromou knihovnu. A po této nabídce císařovna rozhodla, že spojená knihovna bude zde v Klementínu. Takže sem začalo přijíždět obrovské množství knih. A pak už ten barokní knihovní sál nestačil, takže knihovna expandovala a právě expandovala vlastně do sálů, které patřily matematickému muzeu. Takže tehdy už matematické muzeum se muselo stěsnat místo do 5 sálů, do 3 sálů. A mohlo to být důvodem, proč Stepling odkázal tu matematickou knihovnu té velké knihovně a ne tomu muzeu, protože bylo jasné, že osud toho muzea je nahnutý. A v roce 1783
2005 bylo Matematické muzeum zrušeno, ty sbírky byly rozděleny, to o tom už jsme mluvili. A ta matematická knihovna teda prošla Ungarovýma rukama a já jsem shledala zatím zde jenom 209 svazků. Myslím si, že byla podstatně rozsáhlejší, ale že mnoho těch knih bylo vytříděno, protože tu matematickou knihovnu, která tady byla u toho Steplinga v tom bytě, předběhly ty knihovny těch jiných jezuitských kolejí a možná i těch zrušených řádů Josefem II. Dokonce mě jako napadlo, jestli ta matematická knihovna tady netrčela neroztříděná dost dlouho, protože my máme slavnou knihu Johanna Hevelia, Selenografii, máme s vlastnickým přípiskem kláštera Hibernů. To je tady. Předtím, než se dostala do kláštera Hibernů, tak ji vlastnil právě bibliofil Ignác Karel ze Štemberka. A přitom stejný titul pocházející z matematické knihovny s nádherným přípiskem a právě i s tou signaturou plnou na hřbetě je ve Strahovské knihovně. Takže mě napadlo, jestli ta matematická knihovna neměla tu smůlu, že byla předběhnuta všemi zrušenými kláštery. Ta Hibernská knihovna se sem dostala roku 1786. Hiberni, irský františkáni, byli zrušeni až v tomto roce. A víme ale, že už roku 1787 jí Ungar musel mít rozstříděnou, protože část těch knih zachránil Antonín Strnad, který si je odkoupil. A byl by rád s nima vybavil i zdejší Klementinskou hvězdárnu, která neměla prakticky žádné knihy, ale zdejší hvězdárna byla úplně na mizině s penězma. Takže jenom co získal Strnad pro svoji osobu. A když Antonín Strnad roku 1799 zemřel, tak vdova po něm se čtyřma dětma se dostala do finančních potíží a tu jeho krásnou sbírku knih rozprodávala a právě část těch knih od ní zakoupil knihovník strahovský kanovník Dlabač a proto ty knihy vlastně se dostaly na ten Strahov. Druhá možnost je, že se na ten Strahov dostali přímo od Rafaela Ungara, protože Rafael Ungar byl vlastně původně strahovský premonstrát, než se z premonstráty rozešel a stal se tady knihovníkem. A ty kontakty na ten Strahov měl, takže je možné, že ty přebytky putovaly na Strahov, kde asi kanovník Dlabač byl velmi vstřícný pro takové vzácné knihy. Takže to je takový další otazník, který tady mám. Kdybych takovýchhle knih dostala, kdybych takovýchhle knih našla víc, tak bych třeba mohla tenhle ten svůj nápad, že ta matematická knihovna příliš dlouho čekala na to zatřídění něčím podpořit, ale zatím je to tady dost na vodě. A tak jsem tady skončila s takovými hypotézami, otazníky, které jsem při tom výzkumu postupně tvořila. Tak bych vám tady na závěr přečetla jednu informaci, která je jasná, fyzikálně změřená, pochází od Josefa Steplinga. A je to jeho článek o pozorování mrznutí vody, který byl otištěn, myslím, že v roce 1777. A je to jedna z jeho posledních statí. Ve dnech 19. a 20. ledna 1776 byl v Praze silný mráz. Teploměr umístěný v Klementínu ukazoval mráz větší než 24 stupňů pod nulou. To Steplinga inspirovalo k tomu, aby zopakoval a potvrdil pokus, který se mu zdál mimořádně zajímavý.
roce 1769 jej popsal švédský fyzik Johann Carl Wilke. Takže 19. ledna dal Stepling do své knihovny, která nebyla vytápěná, sklenici s vodou a mosaznou nádobu naplněné vodou. Vstoupil tam pak druhý den, 20. ledna po 8. hodině ráno, a zjistil, že voda je tekutá, ačkoliv všechny tři teploměry, které byly v místnosti, ukazovaly minus 4 stupně. Vzal jeden z teploměrů a ponořil jej do sklenice s vodou. Jeho rtuť začala i hned stoupat a když se přiblížila k nule, začaly se kolem teploměru a poté po celé hladině tvořit paprsky ledu. V té chvíli Stepling teploměr vyňal, očistil jej od ledu a ponořil jej do té druhé domosazné nádobky. Rtuť znovu klesla na ty minus 4 stupně a voda zůstala nezamrzlá. Po krátké chvíli ale začala rtuť stoupat a když se přiblížila nule, opět se objevily ledové paprsky. Stepling tedy pozoroval jev, pro který je dnes vyhrazen pojem podchlazení nebo přechlazení, taky se tomu někde říká. Tomuto jevu se ve vývoji fyziky dostalo větší pozornosti a detailního studia až v 19. století s rozvojem termodynamiky. No, tak my máme venku taky docela slušný mráz, tak já zkusím ponořit tady něco do sklenice s vodou. Ale vypadá to, že žádné jelce netvoří, tak nám tady ještě nemrzne. A kdyby vás zajímalo, proč ten teploměr stoupal, tak se mě pak zeptejte. Tak a to je ode mě dneska všechno. Děkuji vám za pozornost. A tady se můžete podívat na naše poklady ještě. A ještě předtím poděkuji Janě za poutavé představení jedné z dílčích institucí, které jsme tu v Klementýnu v jeho historii měli, a jeho knihovny, a vyzvu vás k dotazům a otázkám, nějaké máte. Tak já bych jednu měl. A kdo byli návštěvníci Matematického muzea, jeho uživatelé primárně? Máme k tomu nějaké další zprávy? No, tady, jak jsem vám četla ty zprávy, tak šlo o nějaké osoby vznešené, které přišly v souvislosti s tou korunovací. Pak tam jsou ještě další zprávy z dalších let, ale ty zprávy vždycky popisují ty osoby, které stály za to, aby se o nich zaznamenalo. Ale vzhledem k tomu, že ten zájem byl obrovský, tak já si myslím, že sem chodili i Pražané, ale nemám to čím podpořit, tuhle myšlenku. Ale bylo to unikátní, že jo, žádné jiné muzeum tady nebylo, bylo to první muzeum v Čechách, fungovalo tedy těch 60 let, 63 let, a Národní do roku 1785 a Národní muzeum bylo založeno až roku 1818, takže to bylo opravdu unikum. Dokonce spousta dalších evropských měst žádné muzeum neměla. A mluvilo se jakým jazykem tady? No, jezuité mluvili latinsky, spousta těch spisů je latinsky a v tom 18. století potom přecházeli dost na němčinu. A vlastně českou matematickou publikaci tady, no, dalo by se spočítat na prstech, a českou učebnici matematiky vydal Stanislav Vidra, Počátkové aritmetiky se to jmenuje, a vlastně to až na sklonku svého života nadiktoval svým žákům, protože on ztrácel zrak a při jedné hodině vyučovací matematiky prostě najednou oslepnul. Ty jeho žáci ho pak dovedli domů a on asi mu to i psychicky pomáhalo, tak potom už jim jako jenom diktoval tuto učebnici Počátkové aritmetiky. A je to moc pěkné čtení, protože čeština neměla termíny pro to sčítání, násobení a tak. A to, jak on to nazývá, se
dost liší od toho, co známe dneska, a je to úsměvné. Počátkové aritmetiky. Já nevím, jestli je zdigitalizovaná nebo ne. Myslím si, že máme jenom jeden exemplář, ale nejsem si jistá teda. A tady ji nemám sebou, to mě nenapadlo vzít. Ale zkuste to, počátkové aritmetiky. Vidra. Mohlo přímo i to muzeum sloužit pro výuku? Oni tam ze začátku chodili do toho, ale právě proto, že pak docházelo k těm kolizím s těmi návštěvami, tak potom asi už to oddělili. Ale já myslím, že bylo hojně navštěvováno, tak si myslím, že i prostým lidem, a že bylo opravdu průvodcováno a ty exponáty, že byly předváděny v chodu nebo v pokusech. Můžu se zeptat, do Národního technického muzea se dostaly teda fyzikální astronomické přístroje až v těch 50. letech minulého století nebo dřív? A kde tady byly do té doby, jestli jo, to byly? To byly vlastně na hvězdárně, na zdejší Klementinské hvězdárně. Ty obrázky, ty staré fotografie z té Seidlovy knihy mně přijdou, že by mohly být i tady v některých sálech v tom prvním patře. Takže si myslím, že to muzeum tady ještě nějaký malý prostor uchránilo a oni tady vytvořili tehda i takzvanou Tichonovu síň, kam shromáždili všechno, co nějakým způsobem souviselo s Tichonem Brahe. Takže od roku 1785 do roku 1951 ty astronomické pomůcky byly zde v Klementínu, ale patřily pod tu státní hvězdárnu. A do Národního technického? Se dostaly v 1951. A tam byly, v tom roce 1951 se tam dostaly některé exponáty z toho muzea, a potom další přístroje, které hvězdárna si opatřila v tom 19. století ještě. A pak mám ještě jeden dotaz, protože jsem se dočetla, že jeden z ředitelů hvězdárny, Georg Bem, prodal ano. Značnou část ano. přístrojů jako nepotřebné haraburdí. Ano, to píše tady Otto Seidl. No. A dočetla jsem se, že teda, nebo dověděla jsem se, že astronomové mu to do dneška neodpustili ano. a jako jediný ředitel po sobě nemá pojmenovanou planetku. Byl teda, jak se dostal vůbec do čela vedení knihovny, že nedokázal odhadnout vzácnost těch přístrojů? K tomu směřuje teda můj dotaz. Ano, oni ty přístroje v tu chvíli ještě neměli tu historickou hodnotu, kterou by měli dneska, že jo? Pro něj to byly překonané přístroje a my se někdy chováme podobně, jako my se taky zbavujeme starých počítačů, starých médií datových, že jo? A možná po nás taky někdo řekne, že jsme měli něco nechat. Jako. A bylo to tak, že už předchůdce toho Béma, Karel Krájl, to byl ten, co vypracoval ten třetí seznam, tak v tom seznamu označil, teď nevím kolik, píše to tady právě Otto Seidl, ale označil tam nějaké předměty jako nepotřebné. A ten seznam putoval do Vídně, ono všechno se posílalo do Vídně. A potom po něm nastoupil ten Josef Jiří Bem, nebo tak nějak, Georg Bem. A ten seznam ještě rozšířil, ještě prostě k tomu Krajilovu ještě přidal něco a zase to poslal do Vídně. A potom z Vídně dostal schválení, že může ty předměty vyřadit. A on je teda jako vyřadil, takže je nabídl, ale ty částky byly směšné.
A on to bral z astronomického hlediska, jakože to jsou překonané přístroje, s kterými už nikdo měřit nebude. Ale ty přístroje měly velikou uměleckou hodnotu, kterou on vůbec nezohlednil. A Otto Seidl mu to hrozně vyčítá tady. Potom v další publikaci o tom, o té hvězdárně Petra Hyklova. Se toho Béma trošku zastává a píše tam, že to udělal jako na příkaz z Vídně, ale na mě to působí dojmem, že z Vídně přišel jenom souhlas, že to nebyl příkaz z Vídně. A Seidl ten špatný prodej a vůbec ten prodej kritizuje z toho pohledu, že v tom seznamu byly nevím kolika, tady 8 hodiny a dvoje se prodat nepodařilo. A ty na té hvězdárně zůstaly a Seidl byl z nich úplně unešený, jaký jsou tyto dva neprodejné kousky unikáty a jak teda asi musely vypadat ty, které se prodaly. Takže to je o tom, že jsme takhle přišli o spoustu krásných exponátů. Ale já si myslím, že ten Bém byl i ředitel hvězdárny, ne knihovny. Ale tak já si to ještě dohledám, teda, abych... Já si myslím, že hvězdárny. Jestli měl něco dalšího společného s knihovnou, to nevím, ale možná jo, možná byl ředitel obojího, ale... Já jako teď to asi tady nedohledám, ale já vám to pak řeknu. Jo. Nejsou další dotazy, tak děkuji ještě jednou Janě za výbornou přednášku. Přeji všem krásné prožití vánočních svátků, vše nejlepší v novém roce. V němž bych vás samozřejmě rád pozval na další přednášky z našeho cyklu. A to tu lednovou, kterou bude mít Michal Dragoun a bude povídat o středověké knihovně staroměstské obce. K níž připravil také publikaci, která vychází v současných dnech. Takže děkuji a přeji hezký večer. Ta bude 10. ledna, tuším, je úterý.